Alkohol dodává sebedůvěru, ale extrémně zpomaluje smyslové a pohybové reakce. Důkazem je třeba 63-letý muž, který se řítil po kruhovém objezdu v centru Vysokého mýta. Ani se nevšiml, že jede v protisměru. Ruku v ruce se sebedůvěrou jde totiž také agresivita. Podívejte se na reportáž. V průměru 4 tisíce řidičů ročně bourá pod vlivem alkoholu. Do letošních statistik se zapíše i tento muž,